Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dnešního speciálního videa. A dneska budeme hrát teda DLCčko Death Star. Teď jsem přišel ze školy po velmi úspěšné zkoušce a rozhodl jsem se, že prostě poprvé, co budu hrát Battle Station, tak to chci natočit a chci, abyste viděli, jak to vypadá a tak dál. Opravdu ještě jsem to nehrál a upřímně jsem na to velmi zvědavej, jak to bude vypadat. Evidentně v DLCčku Death Star nejsou žádný mapy pro 40x40, pouze 12x12, což je trošku škoda. Nicméně jdeme teda na Battle Station. Uvidíme, jestli nás to hodí do rozehrané hry nebo do nově začínající hry, fakt vůbec netuším. Nicméně pro ty z vás, kteří jste nesledovali žádný novinky ohledně tohohle herního módu, tak se jedná o třífázovou bitvu. V první fázi jde o to, aby rebelové zničili křižník, imperiální hvězdný destruktor, a imperiálové se jim v tom snaží samozřejmě zabránit. Druhá fáze se odehrává na hvězdě smrti, kde se rebelové snaží získat R2-D2, zatímco Imperium se jim v tom snaží zabránit. A třetí fáze je slavný trench run, neboli průlet kanionem hvězdy smrti, který provedl Luke Skywalker v epizodě 4. Takže toliko k tomu. Jsem fakt zvědavý, jak to bude vypadat a jak to bude chutnat a jestli nějakým způsobem upravili i fungování stíhaček v rámci boje nebo v rámci lítání, protože to lítání bylo celkem zoufalý. A pokud upravili alespoň trošku tuhle věc, tak budu rozhodně velmi šťastný. A uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde. A jsem rozhodně zvědavý na to, jak ty tři fáze se budou navzájem doplňovat a jak se budou prolínat a podobně. A uvidíme, co z toho nakonec vzejde, anebo co z toho nevzejde. Tak. Stále nahráváme. Ano, nahrávací časy ve Star Wars Battlefrontu na Xbox One jsou zoufalí. Fakticky zoufalí, ty brně. Za tuhle hru, za tuhle dobu se odehrála půlka zápasu, ty. Pará. A už jsme uvnitř, hrajeme za Imperiály a evidentně v druhé části. Upravil jsem si mírně tenhle ten, abych mohl, dobře, super, takže máme hned ve vesmíru a pěkně, jakoby z hangáru toho imperiálního vězního destruktoru, nice, wow, tak tohle je awesome, ty trosky tady, tamhle ten rozbitý vězný destruktor. Wow, tak tohle je ovšem nádhera, to se mi moc líbí. Nicméně jdeme lovit rebely, aby se jim nepovedlo. A to jsme si teda moc dlouho neužili. Ale dobře, rebelům se teda podařilo proletět blokádou a zautočit na Battle Station, takže alespoň se teď ke slovu dostane můj nový loadout. Tady není zase tak úplně novej, vyměnil jsem pouzní pušku za bakta bombu z toho důvodu, že abych mohl vůbec pomýšlet na jistý ty star karty, tak jsem musel samozřejmě, tam jsou zase plný TAT kontrakt. A upřímně řečeno bych byl mnohem radši, kdyby u nějakých zbraní nebo respektive možná u všeho nemusel platit tímhletím, nebo tím HUD kontraktem, ale mohl vlastně, dejme tomu, zaplatit trojnásobek ceny nebo čtyřnásobek, abych si tu kartu mohl koupit rovnou. To by bylo podle mě trošku pohodlnější. Ha, co ty tady, prcku? Myslíš, že tvé kamarády pustíme dovnitř? Never ever. Tak. Defend the droid. Au. Wow, ale musím říct, že bitva teda v úzkých koridorech je zase o trošku něco jiného. Tak, na tu opakovačku potřebujete killy heavy blasterem. Au. To bolelo, s skittergunem. Hele, hrdina. Myslím si, že pro něj jde tady kámoš.
ale zabili jsme ho aspoň. Ty brdě, to se zase budu dlouho učit tuhle mapu. To docela to připomíná, ne Endor, Hot, kde musíte taky bojovat v takovýchhle koridorech na malých mapách, ale zároveň s tím je to dosti originální. Protože samozřejmě bojujete na Hvězdě smrti. A můžete tady teda vidět ty různé kulisy z filmů, hlavně z epizody 4. Tohle je ta vězeňská část. A už tady máme Boska jako hrdinu. Což je super. Tak vyhnulování kamaráda je teda jedním z úkolů. A je, slyšel jsem Čubaku. A hele, Čují padl. Šup odsud. Ty brdě, já mám nějaký působý životy. Jo, to bude asi tím, že... Wow. To jsem se vykryl já tak dobře, nebo... Jo, furt jenom asistence. To není zrovna fér. A Han Solo, za toho taky, když hrajete a zabijete s ním tuším 20 nebo 50 lidí, tak ty dostanete. Au. Hord, strašně úzký území, no, tak, nebo malý území. Což logicky vede k tomu, že se to tady bude hemžit granátama a dalšíma nepěknýma taktikama. Vězeňská chodba. Není tady náhodou někde díra? Byla by to sranda. Můžu zkusit ještě tu druhou. Takový pěkný easter egg, že by tady byl. Takové krásné velikonoční vejce. Ta díra by měla být na téhle straně. A ne, bohužel. Bohužel žádná. Žádná díra není. Chytej, kámo. Haha, další healing bonus. Healing bonus, jo, ale musím říct, plus 30. Haha, máme kill, nice. Chytej, kámo. Ale máme healing bonus. Super. Ještě 5 minut, chlapci, musíme to tu udržet za každou cenu, nenechte se rozptýlit. Rebel Antum jde právě o to, nechat se rozptýlit, nebo dá se rozptýlit a... Awais, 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 awais. Přesně o to jim jde. Healing bonus. Au. Au, nemám, nemám ještě, nemám, já už myslel, že mám nabito. Nemám, ale škoda. Nevadí. Tak. Au, sakra. Dobře, fajn. Pro tu rychlou pušku. Tak, pro tu potřebujete heavy blastery. A pro tu blasterovou pistoli potřebujete... Potřebujete právě blasterovou... Potřebujete killstreaky a tyhle ty věci u blasterových pistolí, takže to je celkem v pohodě, všechno se dá zvládnout. Můžeme si ukázat potom někdy v pauze třeba. Wow, dva mrtví. Au, škoda, škoda, 2%, 2% byl by. Tak, znova upozorňuji, že to je opravdu poprvé, co mám tuhle mapu v rukách. A absolutně nevím, co teda, jako teoreticky vím, co mám dělat, ale absolutně nevím ještě, kde mám být, co tam mám dělat a tak dál a tak dál. Healing streak, super. Co tam dělá? Asi mu to tam vyhovuje, co? Chtěl sebrat droida, viděli jste ho? Viděli jste ho? Ohrožoval nás všechny. Docela mě překvapuje, že tamhle vidím snad jediný power up, pak jsem viděl hrdiny. A tím to v podstatě hasne. Hele, medical droid. Někdo už toho dosáhnul a healuje.
Hezky, pěkně. Pěkně. Nehýluje tak jako v Battlefrontu 2, ale funguje taky dobře. A hlavně to vážně podporuje potom takovej, řekněme, ten týmovější gameplay, protože nemáte někdo granát, docela by se nám hodil. Protože opravdu takhle můžete úplně v klidu někam postavit, určitě za to dostáváte i body a vlastně můžete hrát takovýho supporta. Ne úplně medika v tom pravým slova smyslu, ale jako takovouhle supportní roli hrát můžete. Což je rozhodně příjemný. Aspoň mě to tak přijde. Au. Delta 19 na blízko, to je zrovna příliš nerovný soupeř. Docela se mi i líbí, že změny se dočkaly i stormtrooperský zbroje. A nevím, jestli je to tím, že buď tady hrajou jako samý jako začínající hráči, nebo čím to je, ale prostě nevidím tady jako borce, co by si jen tak Mirnix Dirnix vzali tu vlastnost, nebo spíš ten skin borce bez. Bude to healovat i nás, nebo ne? No, pro jistotu. Prostě, že by tam běhali bez helmy, což mi přijde super, protože to rozhodně vylepšuje dojem z celé hry. A pokud se nepletu, tak nám by se mohlo podařit droida udržet, jo. Zatím to tak vypadá. Healing bonus, 50. Hezky. Au, granát, samozřejmě. Smolovat granáty se to tady bude... nebo spíš granáty se to tady bude jenom hemžit, takže... To je jasný. A možná je i dobře, že tady jako nejsou ty power-upy tolik, protože je takový představa takového termálního imploudru, hodíte vlastně jeden do téhle místnosti a v podstatě vyvraždíte celý impérium. To se mi zrovna nezamlouvá. A říkám si teda jako, že rebelové to tady mají teda pekelně těžký to tady získat a možná i ubránit. Hele, power up. Ta-da-da-da. Headshot streak. Au. Další, jako pokud to počítám dobře, tak jsem zabíjený hlavně díky termálním detonátorům. Jo, občas mě zabije i někdo nějakým blástrem, ale ty termální detonátory teda hrajou docela prim. Tak a nám se podařilo ubránit droida a teď schválně, jestli rebelové prohráli, anebo jsme zvítězili. Zvítězili jsme, super, ale jakož hrajeme nějaké 14 minut, tak doufám, že mě to hodí i na druhou stranu, abychom si pořádně užili tu vesmírnou fázi. A nebo jestli nás to hodí do nějakého jiného módu. Nicméně tady udělám střih a co bude, uvidíme potom.
Tak, jsem zpátky a opravdu hrajeme za rebely a jsem teda zvědavý, jak se nám tady bude dařit. Samozřejmě budeme hrát za X-Wing. Prostě protože, jako, sorry, ale X-Wing. X-Wing! Oh, tohle je ještě větší nádhera. Ty asteroidy. Awesome. Ty asteroidičky tady, pěkně. Uí. Tady. Imperiálové, co se snaží to narvat. Nebo spíš se možná snaží to nenarvat. A hele, změnilo se UIčko. Chytej! Wow! Super, takže jsou tady i AIčkem řízený stíhačky. Fajn. Ne, co to je? Co to bylo? Hnusný lak. Tohle je tak strašně boží. Ho, to je prostě úžasný. Pojď sem. Nestyď se. Bez zaměřování. A za dva body damage, to není moc. Co to je? Proč je to tak... Proč je internetový připojení najednou tak stabilní jako... Ach jo. Možná, co já vím, čím to bude. Ale ta... Wow, tady korveta. Wow, Blockade Runner. Ohoho. Nice. A tady ty asteroidičky. A tamhle ty trosičky. Jasně, takže my musíme sejmout určitý počet imperiálních stíhačů. Potom přiletějí Y-wingy. A potom až můžeme střílet do... Hele. Hoho, hero we... Yes! Za Millennium Falcon jsem v mulťáku ještě nehrál. Oh yeah. Fuink. Tady, jako kdyby nebylo... To je prostě... Millennium Falcon! Never tell me the odds! Jak na sebe upotávám pozornost, co? Druhý generátor damaged. Zase mi to nebo má Millennium Falcon opravdu trošku méně životu. A co to je? No, výborně, přišel jsem o Millennium Falcon, ani jsem nikoho nezabil. Co to je? Tak asi nás teď čeká nálet teda na druhej. Tenhle ten, Destroyer nebo něco podobného. Pararara. Tohle je fakt výborná obrazovka, ale já bych se rád připojil. Tak, bohužel další zápas nebude, protože mě začal zlobit trošku internet a začalo to padat. Nicméně se pojďme podívat teda na věci, které se nám tady odemkly, nebo odemykají postupně. A musím říct teda, že to je neuvěřitelným způsobem zabagovaný. Teda. Ta nová verze.
Takže zase si budeme muset počkat na 2 až 3 peče, až se to spraví. A nové blástery teda tady máme. Máme tady teda K16, známou také ze série Jedi Knight, když já jsem ji v původně vůbec nepoznal, ale je to ono. A pak je tady TL, tahleta, TL50 Heavy Repeater, takže to je za zbraně. V HUD kontraktech najdete potom i ten zbytek, což je tady Surgeon, to je za to je ten Medical Droid. A jak vidíte, tak v tom zápase, co jsme hráli, tak jsem v pohodě nazbíral těch 10 healů týmových členů. Pak je tady mina, na tu si samozřejmě zatím šetřím. Pak jsou tady druhý levely od tohle a tady máte smutné věci pro splnění, abyste si odemkli ty blástry, což je 20 kilů, když hrajete jako Imperial, a 75 kilů z Heavy Blastru, což není v podstatě problém, to máte za jedno odpoledne, když se vám trošku daří. No a tady Dark Enforcer pro K16, což znamená získat 10 kilů s blastrovou pistolí, což je úplně v pohodě. Získat 25 kilů jako Han Solo je docela problém, protože ne vždycky se vám podaří hrdinu chytnout. A získat 3 blaster pistol streaky, to je úplně v pohodě, když hrajete s nějakou třeba s DL44, tak to jde v podstatě samo, nebo pokud hrajete tady s SE14C, to je fakt úplně v pohodě. Takže hádám, že abych si všechny zbraně odemkl, tak se budu muset podívat zase na chvíli do Heroes vs. Villains a tam hrát za Hana Sola, anebo prostě zkoušet svý štěstí v rámci Volker Assaultu. Dále, co se změnilo, je samozřejmě tady všude u karet, u všeho se objevila ikonka Store, což je teda, v první chvíli jsem se vyděsil jako fajn, tak teď po nás budete chtít za odemčení těch karet i normální jako reální peníze. To se zatím jako nepotvrdilo, nicméně víme, že si ty karty můžeme nakoupit, takže jako za reální peníze. A docela se změnil i tenhle ten customizační editor, kde si můžete změnit tělo a potom jako i helmu, čistě teoreticky. A to se asi víc projeví, když si koupíte některou z těch nějakýho z těch nových pajduláků. Za Rebeli to je samozřejmě pilot X-Wingu, takže na to se můžeme podívat, co tady jsou. Takže rebelský důstojník, pilot X-Wingu, a potom jsou tady imperiální, což je tady imperiální důstojník, což je super, tyjo. Mám rád imperiální zbroje strašně moc. A teda ne imperiální zbroje, ale imperiální uniformy. A pak je tady Death Star Trooper, což já bych spíš říkal, že to je jako ten inženýr nebo něco podobného, nebo operační důstojník nebo něco podobného. A pak jsou tady tyhle ty různý pláštíky, nebo já nevím, jak to říct, prostě ty nárameníky. Bílej, červený, oranžový, ten je v základu, a pak je tady černý, což je super, jo. Takže trošku se nám tady rozrostly možnosti i pro Imperium, rozumně. Trošku mi tady chybí pilot TIE Fighteru. Když rebelové mají X-Wing, tak bych já čekal, že my budeme mít TIE Fighter. Ale jinak jako v podstatě v pohodě, no. Tak dalších pár možností customizace přibylo, že jich pořád, jako, že Imperia to furt není ono, to je vám snad všem jasný, protože když se podíváte, tak za rebely máte tyjo různý rasy a tak dál, jo. Máte tady Solustana, Zabraka, Kvorena, Rodiana, Durose, Víkveje, máte tady Tvíleka, no, a my za Imperium máme tady jako Death Star Troopera za 25 tisíc, tyjo, a potřebujete rank 80, no tak to je jako sorry, ale to je docela vtipný. No, 90 rank a dostanete oficíra. Taky super, tyjo.
Nicméně to bude teda z tohohle videa asi všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Mějte se krásně, skládejte básně a nechť vás provází síla.